třískat jsou uvnitř. Předčátku si položíme na prsa a za horní lém vedeme šat kolem sebe a umístíme na rameno. To samé druhá strana. Za horní lém kolem sebe umístíme na rameno. Na břiše vzniklou kapsu si zřasíme a na rameno si šátek po celého šířce pěkně poskládáme. To samé. Druhá strana. Upravíme si délku sípu, která by měla být stejná. Tak. Horní lem. Při dotahování vlastně utahujeme horní lem. Je to zároveň ten lem, který máme blíže krku. Samé i druhá strana. Tak. Mínko si dáme co nejvýše a chytneme pod kapsou jeho nožičky a protáhneme je na naše bříško. Vytáhneme horní lem. Horní lem. Podní založíme pod prdelku. Miminko si usadíme pěkně na naše břiše. Pořád vystříme hlavičku. A horní lem dáme pěkně až ke krčku. Vezmeme si pravou stranu a dotáhneme lem v krčku dítěte. Tu jsem druhá strana. Tak. Pěkně, aby byl pevně přitažené. Dotáhneme si pruh šátku pod celé jeho hřízce a pěkně utahujeme. To, co máme utaženo, dáme do ruky. Tak. Musíme cítit, jak nám šátek klouzá pěkně i po zádech. Tahujeme. Uvaz musí být pěkně pevný. Pokud jsem si jistá, že je miminko v kapse pěkně přitažené, zpevna napnu pruhy šátku, zvednu je a jemně se zavlním v pánvi. Dále pak pruhy vedu podél těla miminka, pod prdelkou skříží, jemně ještě hopsnutí dotáhneme, dále vedeme pod kolínkama a vzadu uvážeme na dva uzly. Jedna. Druhá. Tak, teď si vezmeme kříž, roztáhneme ho co nejvíc pod prdelku a miminko jakoby do uvazu hlede posadíme. Tak. Takto v létě miminko může být uvázáno, když máme jenom jednu vrstvu šátku, ale u dětí, která nedrží hlavičku, nebo u dětí spících, ještě je lepší ty pruhy roztáhnout, tím vlastně nám vzniknou tři vrstvy, takže miminko je i více chráněno proti chladu. Tak roztažení děláme tak, že si najdeme první kruh šátku, který jde první přes záda miminka a roztáhneme ji dole od kolínka ke kolínku. Schováme miminka. To samé druhá strana. Najdeme vnitřní lem. Od kolínka ke kolínku schováme ramínka celá zátička. U dětí, která ještě nedrží hlavičku, jistíme se, že hlavičku pruhem šátku.
jedným tlakem si ještě jednou zkontrolujeme odsazení, takže zatlačíme do lítek a do patiček. Dítě si nám tam jakoby lépe sedne, v zadičkách se zakulátí. Ty už přece v hlavičku nemusíš ještě. A to.